Nazdar bazar. Čau. To jste nečekali, že promluvím já a ne Pavel, protože většinou to je naopak. Já jsem to taky nečekal, já jsem se ani nestihnul nadechnout. Čau, čau všem, vítejte u tohoto neplánovaného streamu, který jsme se rozhodli zařadit s ohledem na to, že nám konečně dorazil Assassin's Creed. Respektive já ho mám jako předobjednaný, už jsem čekal, že ho budu mít třeba předevčírem, bohužel, ale včera večer jsme se k němu dostali přes trošku krkolomný nějaký držkopády. Jsme se sice rozhodli, že ho bude recenzovat Jirka, tak jako většinu zbytku té série, ale... že si ho tady dneska ukážeme, aspoň ten stream nebude dlouhej, tak jak jste zvyklí, čili nebude mít hodinu, bude o něco kratší, zhruba o polovinu, protože v guidelinech je, že vám můžeme ukázat pouze půl hodinu z hraní a zároveň se musíme vystříhat různých spoilerů, ale nebojte se, nepřijdete určitě o takový ten klasický let's play, který vyjde pravděpodobně s recenzí, prostě pozveme se Mirku, aby tu hru zhodnotil ještě on spolu s tím, až napíše recenzi, a dneska to bude fakt jenom taky jako první osahání. My jsme tady prošli takovou úvodní sekvencí, kdy v podstatě jako nás ta hra naučila, jak se hejbat, co tam dělat a jak sekanýma animace na PS4 Pro. A teďka jsme se konečně dostali k tomu, že můžeme trošičku proniknout do toho otevřeného světa. Takže to si dneska ukážeme si interface a... tím to vlastně prozatím hasne. Navrhuji, že pro tohle vysílání nebudu říkat máš pravdu, ale budu říkat Imhotep. Takže. Fajn. Imhotep. Já jsem zaregistroval. Nás do hry, Imhotep. Můžeš nás přepnout do hry, přesně tak. Tak. Jak určitě jste si hned na začátku všimli dvou věcí, čili náš hlavní hrdina jezdí na Velbloudovi, což je cool, a jednak hraje v češtině. Nabízí český titulky a už nabízí český menu. Takže v tomhle tom ohledu je to všechno v pohodě. Já tě možná poprosím, aby si chvíli poschazoval tyhle ty naše webkamery a grafiky. Ano. Ano. Tak, jak vidíte, tak se vývojáři trošičku inspirovali u Destiny, takže i v konzolové verzi vy vlastně analogem ovládáte takovýhle kurzor, kde si můžete vybírat z jednotlivých nabídek. Tak, tohle je mapa, na kterou jsme zvyklí, bude zjevně fakt obrovská, jako hodně obrovská. Hmm. Myslím si, že po tom, co Ubisoft předvedl ve Wildlands, tak se nemusíme bát, že by tady to bylo nějak stísněnější. Tak, můžeme se podívat i na vybavení, který v tomhle díle prošlo výraznou změnou. V podstatě už můžete lootovat, což jsem jako zjistil, že se tady bude dělat asi docela často. A můžete získávat zbraně různých kvalit, různého poškození a samozřejmě i různých tříd. Já jsem si tady teďka vybavil takovýmhle palcátem, ale kromě něj máme k dispozici bronzový meč, což je ta úplně základní zbraň, se kterou Bajek začíná, a pak jsou tady tyhle ty dvě zbraně evidentně dost pokročilejší, které jsou z nějakého předobjednávkového DLCčka nebo nevím, takže to není až tak důležitý. Kromě toho jsou tady samozřejmě k dispozici i štíty. Kromě Velblouda už teď máme k dispozici i legendární jízdní zvíře Špičáka. Takový šemík, akorát ano, prostě má nějaký, špičák. Má nějaký... ale možná je zvláštní, že nemá nikde na hlavě nějaký špičák, ale to si možná taky ukážem. Přesně tak. Pokud v současné době sledujete herní svět, tak určitě vám neušlo, že se jako momentálně dost řeší mikrotransakce, různé lootboxy a tak dále. Imhotep. Ani Assassin's Creed jich samozřejmě nebyl ušetřen, takže hned z této nabídky se pouhým stisknutím doprava na touchpadu dostanete do obchodu. A já vidím špičáka. A jak vidíte, sakra, teď jsem to, tak si tady můžeme vylepšit jízdní zvíře a užít si stylovou jízdu na tomto jednorožci.
jako asi si ho teď nekoupím, mohl bych, je tamhle, vidím, že mám bilanci Helixových kreditů 500, takže by to bylo tak akorát na špičáka, teda no na tohle toho opravdového špičáka. Ale myslím si, že se asi přepneme rovnou do hry a jdeme na to. Ok, tak já zapínám naši kameru. Zapínej naši kameru, jinak samozřejmě vítáme ještě všechny na chatu. Takhle vypadá Assassin's Creed. Musím říct, že teda teď, když ho vidím na tom monitoru, tak je to lepší než na té naší obstarožní televizi. Jako výrazně lepší, Davide. Dobře. A můžeme si tady projít tyhle ty první krůčky. Já se přiznám, že my když jsme tady tu hru zapnuli, tak jsme byli malinko zklamaný, protože jednak ona začíná takovou jako animací, že jo, kde prostě fouká písek v dunách a bajek se tam pere s nějakým pořádně nařachaným nepřítelem a tam teda ten framerate padá hodně, hodně hluboko. Naštěstí potom při tom hraní jsme jako neregistrovali ty propady až takový, ale ten první dojem teda nebyl zdaleka tak skvělej. Já si myslím, že teď to je taky ovlivněné tím, že hrajeme jako na menší monitoru. To jsou ty tvoje dojmy, krom toho, že teda jako... No, nevím. Uvidíme. Tam ta televize už je zralá na sběrný dvůr. Na vyhození. Tak. Doktor Van říká, že si myslel, že si dělám prdel. Ne, nedělám si prdel, já jsem antifan a dělat si prdel neumím. Takže bohužel všechno, co řeknu, tak myslím, že... V tuhle chvíli vážně. Máme jednoznačný úkol. Musíme si pořídit kvalitní výbavu a na to potřebujeme samozřejmě materiály, protože ve Far Cry to zjevně slavilo úspěch a ono myslím, že už to bylo i v nějakých starších Assassin's Creedech, že jsi si vylepšoval vybavení skrz slov, takže i tentokrát nás tady jako se tomu nevyhneme. Co už jsme měli možnost vyzkoušet, je soubojový systém, který je skutečně hodně jiný. Imhotep? Prostě už toho nech. Jako. Máš pravdu? Jo. A připomíná mnohem víc jakoby akční RPGčka toho současného střihu, čili vy v podstatě útočíte stisknutím tlačítka R1, R2 můžete jakoby prolomit obranu toho nepřítele. Uskakuje se tady na čtverečku, což je něco, na co si budu muset hodně zvykat teda. A zároveň si můžete zalokovat konkrétního nepřítele. Zkoušel jsi zjistit, jestli to můžeš přehodit? Jak jsme se bavili? Hele, ještě jsem to neskoušel, určitě se na to podíváme, ale my jsme s tou hrou strávili vyloženě jenom chvilinku, tak, aby jsme tak. Nás dostali do nějaký takovýhle... Chtěl jsem tady varovat, takže třeba nevíme, jestli Velbloud musí pít nebo ne, jak se ptá host 908. Víme, že hrajeme na PS4 Pro, to je odpověď pro host 130. Doktor Van se ptá, jestli jsou prvky survival. Nějakých, co, no, jako... no ten lov možná, jako jestli ty ale... se dá považovat za survival, ne? Tak, já zatím nebudu... Jsou tam různé druhy velbloudů, no podle toho, že si můžete volit teda jaký zvíře chcete nebo nechcete, tak předpokládám, že ano, že tady bude opravdu jako... Těch, a tady ve vodě, vlez jsem teďka do vody a vytáhl jsem z ní nějakou kůži, nevím jako, co to bylo, asi to byla nějaká uhynulá srnka, kterou tam možná. Prostě zakousnul krokodýl, ale teď nevím, kde je nějaká další, takže si na to vezmeš svého drona. Vezmu si na to svého drona, jak vidíte, tak dron je velice poslušný a okamžitě dostupný. A jdem se podívat, kde je nějaká další měkká kůže. Tak, zkus vystoupat co nejvejš a co nejníž. Teď tady k tomu jako vybízím takový pokus. Dobře, letíme co nejvejš. Mám dojem, že... Vejš už to skoro ani nepůjde, ale... jo, hle, ještě okay, pořád. Docela leze nahoru. Tak on si to Ubisoft jakoby vyzkoušel na Eagle Flightu, že jo? Takže teďka prostě už ví. Koukám, že tamhle jsou nějaký... měkký kůže, takže si je... Tak bychom mohli tamhle do té pouště, jako vlastně do té pouště. A tam se taky půjdeme podívat, ale napřed tadyhle ulovíme nějakýho zmetka. Tak, teď jsem ho označil a můžu ještě takhle jako implementovat orlí pohled, což je ten totální jako dron. A vrátíme se do kůže bajeka. A povšimli jsme si toho, že pokud se ten orel jako skutečně vzdálí příliš moc, tak potom ten návrat k vašemu hrdinovi je doprovázený loadingem. Řekl, proč si tu kůži nemůžeš tady ulovit z těch srnek? Ale možná můžeš, kde jsou? Tady běželi teď, když jsi viděl nahoru. Aha, tak nic. Hele, budeme se držet plánu a... OK. Doktor Van konstatuje, že fyzika a pohyby ptáka jsou poněkud mimo. No, už jsme tady zjistili, že ty zvířata jako občas tak trochu vaprujou, uvidíme.
jak dál, ale... Jasně, moment, takže... Jo, tímhle se vytahuje louč, jak se přivolává? Na tipě do dolů, myslím, že to bylo. Už ti běží. Jo, už běží, dobře. Tak, díky. Protože ten D-pad je tady poměrně jako hojně využívaný a ještě jsme si nestačili zvyknout. Tak. Host 416 tak no. Trochu se ptá a vlastně konstatuje, že si myslí, že to bylo dělané převážně asi na Xbox One X a PC, protože tohle je docela ošklivý. Já bych rozhodně neřekl, že je to docela ošklivý. Samozřejmě nevypadá to tak uchvatně jako ty různé renderované trailery, což ale snad nikdo ani nečekal. A já jsem se schválně díval teďka, jaký budou ty rozdíly. A pokud vím, tak i na Xbox One X to má běžet v checkerboardovém 4K rozlišení ve 30 fps. Takže ten rozdíl v tomhle ohledu nebude kdo ví jak velký. A s nějakýma dalšíma jako extra prvkama Xbox One X se Ubisoft nějak zvlášť jako nechlubí. Takže mám trochu dojem, že ty verze si budou dost podobný. Jako jo. Samozřejmě je možné, že to nakonec tak nebude. Jo, ale já jsem tu verzi pro Xbox One X hrál v Německu a jako nebylo to tak, že by vám z toho vypadly oči z důlku, no, takže tady zagarážuju a... Zagarážuji a vydej se pro měkkou kůži. Tady doktor Van už opět komentuje setkání koně a nějakýho buvola tam s tím vozíkem. Takže to byla bouračka Skyrim Quality, no už se nám tady podařilo zaklesnout dva velbloudy do sebe. Jo, ten písek vypadá docela hezky. Myslím si, že až se dostane do nějakých dun, tak to bude fajn. Jak ta Siva je, to je normálně reálná oblast, je to nějaká oáza. Proto je to tady trochu zelenější, pokud se to tak dá o tom mluvit. Ale jsem docela nevíš, tak si mohl asi ulovit i tam ty srnky přímo. Nebo antilopy, teda bych byl přesnější, srnky asi úplně ne. To vypadalo jako kritický zásah. Tak, tak. To je taky novinka, že teď vidíš teda nějakou účinnost toho tvýho útoku. Tak výborně, mám otevřít stránku s vybavením a vyrobit si lepší hrudní plát. Asi teď v obleku. Jako... Možná. Aha, to je ale... Tak ne. Ale to je ten asi jako dárek, ne? Jo, určitě, určitě, to není ono. V inventáři možná ještě taky, ale to je jako fakt teda... Kolové předměty, midžejský, cvířící zboží. No to je guláš. Tak jsou cíle, ty vám ukazovat vlastně nesmíme, takže sorry jako, výroba, jasně. Hrudní plát. Tak. Tak dobrý, takže to by bylo. Ještě a to jsi jako pro ten oblek teda připlokám, teďka vylepšil, kdyby jsi jako připnul tam ten, tak... Protože to nebylo specificky daný, že jo? Ty jsi měl sice aktivovaný tenhle ten oblek. No já myslím, že ten hrudní plát je jako něco jako. Defaultní, jako jo. Co budeš vylepšovat prostě bez ohledu na to, jaký máš hadry. Tak. Tak, na mapa je i přesto, že jsme teprve začali hrát, už poměrně jako zaplněná nějakýma zajímavýma bodama, ale vzhledem k tomu, že já opravdu nechci zabíhat do nějakých spoilerů, tak se možná spíš půjdeme podívat do pouště a uvidíme, co nás tady potká, jestli vůbec něco. Jak se vůbec jmenuje na ten tweet svalík? Pamatujeme si to? Víme, že tam ten byl... Hele, bude souboj. Super. Můžu střílet z luku? No můžu. Jasně. Ty krás. Správný Magi. Ale ještě pořád nemáme tu... To je dobrý. Hoste 58, myslím si, že už je to patrný z těch záběrů, ale můžu to říct normálně, jsou tam titulky a menu, to znamená, pokud tohle považují za plně funkční CZ lokalizaci, tak ano. Moment, teď můžu udělat nějakou special věc, aha. Ale to musíš ukázat na zemi, že jo? Protože ne, to šlo i tady. No já vím, ale ta special je účinná jenom na zemi. Jo, to je, máš pravdu. Ale tak jsme pobili nějaký vojáky. Vem si kořist. Je tady nějaká kořist, tak je rovnou i vylutujeme. A vypadly z nich šípy a nějaký peníze. A tamhle jsou další vojáci. Krásný. Vynikající, tady to bude taková jako aréna. Jo, no nevím, kam bys v té aréně přežil. My jsme dokonce se přiznáme, že když jsme to zapali, jsme chvíli pochybovali o tom, jestli hrajeme už za bajka nebo ne, protože nám přijde, že vypadá trošičku jinak. No vypadá rozhodně jinak než v těch
různých těch, a teď koukám, že po nás jako jdou a že jsme skoro mrtví, takže tohle to možná je dobrý nápad. Nech mě být. Počkej, třeš svýho nějakýho koně, že? Ne, já prostě utíkám, že jo. Iž, teď mají. No, a je to v pytli. OK. Retro se ptá, jestli se dá koníček zapíchnout nebo velbloud, to rozhodně zkusíme. Zkusíš na tom svým? Tak svýho asi nezabiješ, ale jako dost možná můžeš zabít tam ty zlobivce. Hele, a nechalo nás to rovnou tady, jo? To je docela dobrý. Dokonce ten... Co to je? No nějakou věc, co můžeš... No. Nějaký pták asi. Když ho trefím do hlavy. A pak se teďkonce musíš přijít do toho orla, aby si je ulovil ze vzduchu, víš? Aha. Ne, tak budou na nás to by mě zajímalo, jestli jako můžeš třeba tím orlem aspoň nějaký ptáky, který jako teda... Hele, jako možná je Hele, tak útočí, je to tady. Agresivní orel, který ho mají v Ubisoftu rádi, už jako ze série Far Cry, co jsme z něj vytáhli, nějaký... Šotky se nás ptá tak trochu obecně, jestli nám nevadí ten směr vývoje her, když už je RPG úplně ve všem. Jestli bychom spíš neocenili odvahu tvůrce, který by zkušenosti úplně ignoroval a schopnosti se odmykal před naplánovaným postupem. Ve smyslu asi, že něco uděláš a opravdu se něco naučíš a to pak reálně budeš využívat než tímhletím stylem, že... No, jako mně se docela líbil spíš ten systém, který představil třeba Wolfenstein, ten vlastně 3 roky starý, kdy ta hra v podstatě ti odemykala ty schopnosti na základě tvýho postupu jako... nebo tvýho stylu hraní, že prostě když jsi používal stealth, jasně. Tak se ti odemykaly stealthové schopnosti a naopak. Tak, Hoste 600 příběh ze současnosti zatím neznáme a i kdybychom znali, tak o něm tak, zatím nemůžeme mluvit. Přesně tak, tohle to kratší video, první video z Assassina, rozdílné poslední, je bez spoilerů, ne, že by teda to další bylo se spoilerama. Tak podíváme se teda, zkusíme se podívat, jestli je tady nějaký třeba vedlejší úkol, který bychom mohli plnit, protože falešné orákulum po nás chce úroveň číslo 5. A podíváme se na mapu. Mapy nějaký byly. Kladivem do kovadliny, vedlejší úkol, to zní dobře. Třetí úroveň, nevadí. Tu asi máme, ne? Nebo ne? Nevím, nevšiml jsem si. A. Host 416 konstatuje, že podle něj tohle není úplně Assassin's Creed. Ty hry od Ubisoftu si nějak začínají podobat. No. Hele, já se přiznám, že jsem byl hodně zvědavej, jak moc se ta série po té roční pauze změní. Jo, a prostě... Aniž bych jim chtěl... No, to jdem radši jenom. Aniž... Zapíchni ho. Nemáš to kladivo, teď neuděláš tím cokoliv. Ne, já jsem ho přepnul, protože to kladivo je strašně pomalý. A aniž bych jim chtěl nějak jako prokazovat příliš velkou schovývavost, protože skutečně to hrajeme chvilinku, tak jde o to, že těch změn tady není úplně málo. Jo. A sice se samozřejmě můžeme se smát tomu, že se tady dají ovládat šípy a podobné blbosti, ale já osobně jsem třeba rád, že se odvážili konečně hodně šáhnout do toho soubojového systému, jo, což je prostě něco, co si myslím, že ta hra hodně potřebovala. Teď je otázka, jak... krátce, ale tak předpokládám, že by se k tomu dostal, ale jako jak ti teda zatím připadá... Ten soubojový systém? Pohodě, ale je dobrý, jako, nebo takhle, prostě je to naprosto základní soubojový systém z akčních RPG. Já fakt jako se bráním tomu tady používat jako jméno Dark Souls, jo, ale... Speciálka. Tak jo, dáme jí. Pěkně. Krev všude, super. Fajn. A ta speciálka, jak jste si možná všimli, se tady nabíjí dole úspěšnýma útokama. Počkej, já tě nechci jako nosit, já jsem tě chtěl jenom vylutovat. Smůla. A, tak to necháme být. Nabíjí se docela rychle. Ta speciálka. No, docela jo. Jako... Už se ti nabila, to je docela fajn. Tak dokonce jsem tak hodný, že jsem teďkon zavítal i na YouTube a ježiš, tady se něco děje s tím mozaikem vpravo. Vedle třeba. Jako... A
Aha, teď zmizel. Dobrý. Teď dokonce zmizel a buvoly jsou mrtví. Tak. Tak i takový, hele, i takový věci se možná ve starověkém Egyptě stávaly, kdo jsme my, abychom to hodnotili. Já jsem tam nikdy nebyl, takže nemohu říct. Co říkáme na grafiku, ptá se Matěj Chacón. Nepřijde mi jako nějak zvlášť hrozná. Samozřejmě prostě je potřeba mít na paměti, že ta hra má být skutečně obrovská. Takže tam asi jako k nějakým kompromisům dojít muselo, ale nějak mě neuráží teda. Vadí ti ty hitpointy? Tady si když řešíš, že nikomu jako vadí. Mě tam teda docela chybí. Tak. Jsme zpátky. Doufám, že už nás vidíte. Dejte nám prosím vědět kdekoliv, kdykoliv. My jsme si mysleli, že už jsme zpátky nějakou dobu, že jsme si tady tak jako povídali, no a teď jsme zjistili, že zjevně ne. Tak doufám, ale že aspoň jsme našli nějaký úkol. Už to běží super. Díky MicroZ. A my se můžeme vrátit zpátky k Bajekovi. Máme teďka za úkol najít kapitána a zabít ho a ještě najít Banipeho náčiní. Tak, fakt se omlouváme za tuto technickou záležitost, mrzí nás to, ale berte to tak, že je to pirátský stream, tak se na nás když tak nezlobte. Tak, cíle blízko pomocí přivolej Senu. Co je Sena? To je ten orel, přesně tak. To je super, a proč máš teda jako přival, když je cíle blízko? To nevím. Předtím to po nás chtělo, abychom ho našli. No. Možná, že teď máme ještě najít ten druhý cíl, že prostě tady je možná ten kapitán a to náčiní je někde jinde, ale kdo ví. To si když tak ukážeme posléze. Tak, tady už jsme probíhali čirou náhodou, ale trochu si je asi vytrigroval předtím, jak se jí probíhal. Ano, to já dělám často, že trigruju lidi. Adminte, ano, dneska bude i Alex. A bude i Gran Turismo. Dneska jedeme jak dráha. Ale Alex bude taky jako hodně basic, protože se mi nepřenesly savey, takže si to dáme od začátku. Tak, zabij kapitána. No a to je možná teďka ten úkol, jasně, to je ono. Vidíš, teď máme ještě najít toho zlobivce. Tak který z vás to je? Skrupa. A, tamhle ten. Aha. Tak. Jasně. Tak schválně, zkus to potichu. Tam ten zmetek nás viděl nebo ne? Nebo si tady vyndává ten meč jen tak z bůh darma? Tak viděl asi před těma 10 minutama, když tam probíhal, ale možná ne. Zkus na něj nějak zapískat nebo něco, myslím si, že tě to k tomu vybízelo nějaký způsob. Hoste 58 GT Sport platí, určitě Mafie dneska nebude, ale doufám, že na ní ještě tenhle týden dojde taky. Ten tě asi viděl ale předtím. Ale proč jsem teďka udělal kejdle jako drti cool? Jasně, rozhodit sandál. Potichu už to asi nepůjde, ale i tak. Uvidíme. Tohle je asi ten chlapík, o kterém byla řeč. Přesně tak, třetí úroveň to by docela i odpovídalo. Tak zdá se, že bránit se tý jeho palici nemá moc smysl, že to chce spíš uskakovat. Ale já ten soubojový systém ještě fakt budu muset teda pro... Aha, dobrý no. Jsem uskočil a dostal jsem to přímo. Tak možná, že tou palicí tě nemusí trefit jenom do těch míst, o kterých jsme mluvili předtím. Ale aspoň teďka zjistíme, jaký jsou nahrávací časy. Doufáme, že teda pád teď žádný není. My jsme trochu samozřejmě z toho nervózní, já jsem teď teda dost otřesený jako. Tak. Bum. No, toho potím taky. Zkusíme ještě kapitána zastřelit lukem.
Já mám pocit, že ta mapa bude sice velká, ale krásná. To je otázka, na jejíž odpověď najdete až v recenzi, se obávám, protože my jsme to zapli chvilinku před vysíláním a my jsme se dostali pryč z příběhu, který jsme ukazovat nechtěli. A to taky znamená, že tak. Tohle je vlastně první otázka, kterou vidíme. Pokud vím, tak tady by tentokrát TLT hře mělo fungovat to, že ty nepřátelé mají teda ty jako úrovně, což vidíme, a už nebude fungovat to, že budeš moct kohokoliv zabít na jednu ránu tímhle s tím jako tichým způsobem, pokud bude mít vyšší level než ty, nevím jestli jako při každém levelu nebo nějak výrazně, tak se ti to nepodaří. No, viděli jsme už někde, kolikátý ten level teda máme, jenom pro info. Nechci ti dát zpátky do menu, to spíš jenom jestli si nepamatuješ, ale druhý dole to máme. Máš 4 dovednostní body, vidíš to, můžeme si ukázat taky něco z toho. Tak jo, tak si ještě ukážeme tohle. Tak co tady je? Tohle z toho už umíme. Zdraví se tím může regenerovat během boje. Myslím, že je docela fajn. Je docela fajn. To asi chceme. Co je tohle? Zabití, to chceme. Znovu získávání šípů. A ještě se mrkne na další. Se podíváme na další, přesně tak. Parírování, útok nepřítele odrazí si knutím, no to chci, to je rozhodně asi docela zásadní. A můžeš používat druhou kontaktní zbraň. To je asi dobrý, když máš jednu rychlou a jednu těžkou. Jsme tam docela jako... To bylo docela rychlý představení, teda rychlý Oliver brání. Číkoš se ptá, jestli je ten soubojový systém lepší oproti ostatním Assassin's Creedům, já si myslím, že jo. Rozhodně už se tady neděje to, že by nepřátelé prostě čekali, než do tebe udeří jeden a pak se na tebe postupně vrhali. Můžeš se tady dostat do skutečně nepěkný skrumáže. Hmm. Tak. A Deminte se ti ptá, jestli ti tam chybí multiplayer nebo něco? Ne, jako... mi tady vůbec nechybí. Ani, já jsem ten multiák v Assassin's Creedu nějak zvlášť nemusel. A mnohem víc mě bavilo třeba taková ta obchodní minihra v té čtyřce, o který jsme se tady bavili s Vojtou. Ale ten klasický multiák, který tam byl, i když to byl jako dobrý nápad a asi to byl jako nejlepší styl multiplayeru, který mohli pro Assassin's Creed vymyslet, tak jsem ho nikdy nějak zvlášť prostě nehrál. Cicel se ptá, jestli je ve hře automatická regenerace, nebo je to jako ve starých dílech, nebo Unity. Normálně to zdraví se... Myslím, že je tady autohealer. Automaticky. Umí se ten orel i zastavit a točit se dokola na místě, nebo se musí přijet to neustále pohybovat? Protože to zastavení a rotace působí strašně nepřirozeně. Hele, umí se normálně zastavit, ty třeba během toho pohledu se zastavíš a prostě rozlížíš se kolem dokola. Takže tolik asi k té otázce. Máme se třeba štít. Ještě jednou. Odeli si mi zastavit, to už jsem odpovídal. Jasně. Dialgon se nás ptá, jestli máme pocit, že opět hrajeme klasický Assassin's Creed a vrací se hra ke svým kořenům, nebo vám to připadá jako Unity a Syndicate. Mně to nepřijde ani jedno zatím, mně přijde, že prostě je to krok někam jako dál prostě. Samozřejmě z těch jako úvodních pocitů mám dojem, že je to krok jako zase blíž k těm ostatním hrám, že Ubisoft prostě všechny své herní série tak nějak jako tlačí hezky do jedné linie. Ale hele, hrajeme to fakt chvilku, jo, takže na nějaký větší rozbory si počkejte do recenze, kterou prostě přineseme snad co nejdřív, ale jak říkáme, my jsme ten klíč dostali včera, takže Jirka to ještě ani nezačal, ten teďka dokončuje recenzi The Evil Within, který budeme hrát v pátek. A máme to prostě, máme toho prostě hodně. No. Host 333 se ptal, jestli tohle má cenu kupovat, když nehrál předchozí díly. Já si myslím, že právě protože tenhle díl předchází všemu. A je to vlastně takový ten, tak je to jako fakt docela vodný bod, kde zase začít. Je otázka, kam se bude to celý posouvat dál a dál, ale jako neznalost předchozích her si myslím, že není zase taková překážka. Taky si nemyslím, že to nějak jako bude něčemu zásadně vadit. Čekáme za rok dalšího Assassina, ptá se Shotkiss. Kolik dílů myslíte, že je právě ve výrobě? No, to je trochu ještě jiný z křišťálové koule. To je otázka. No.
Myslím si, že teď už zase se vrátí na tu No, linku, ale já bych si to teda upřímně nepřál. Já bych docela chtěl, aby teda se zamysleli a dělali prostě ty hry v nějakém třeba delším časovém odstupu. Mě opravdu zajímá, jako kam se vydají dál. Ježiš, ten vozejt no, teda. Ale... Tak jako logická varianta je Řím, že jo? Nebo Řecko prostě. Nebo no jako... jasně, no. Vlastně jako tohleto se odehrá v Ptolemajovský dynastii, ta je někde mezi lety 300 až 30 před naším letopočtem, právě po invazi Římanů. To znamená, že máš pravdu, že jako tenhle ten starověký Řím je určitě cestou, kterou by se vydat mohli. Zrovna se tady někdo ptá, jestli budou nějaký hry i z Římský říše, samozřejmě nevíme, ale mě by se docela líbilo. Mně by se to líbilo asi ještě o trochu víc, jak ten Egypt, po kterém jako spousta lidí volala. Tak ono, když se objevily takové ty informace o Assassin's Creed Empire, že jo, tak no, se hodně spekulovalo, že to bude právě Řím. Tak, taková logická otázka. Líbí se nám to, nelíbí se nám to? Hele, je strašně brzo soudit. Já se těším, až si to zahraju doma v klidu. Jako zatím z těch prvních dojmů nelituju toho, že jsem si tu hru předobjednal, že jsem si ji jako koupil za svý a že teda jako ji hodnotím i z tohohle toho pohledu vlastně zákazníka. Ale fakt je ještě brzo soudit. Ale tady otázka, jestli je tady střídání dne a noci. A padla dokonce už i odpověď, že ano je, dokonce tam je skill na přepínání mezi nocí a dnem. To by mě docela zajímalo. Teda jestli to je pravda, tak to jako je dost dobrý. Tak to se teoreticky asi můžeme ještě podívat. Ještě se pak můžeme podívat. No, do ještě toho hraje. Skill tree. Čekáš na Prahu, tak jako Sisel čeká třeba na Dubrovnickou Prahu? Bylo by to rozhodně zajímavý, ale těžko říct. Dialgon říká, že Řím byl už v Assassin's Creed Brotherhood, ale Dialgone já mám na mysli prostě jako antický Řím, ne renesanční. Tak, tak. A ne nutně, že by se jako ta hra musela odehrávat v Římě. Prostě no jako, jasně. Tak myslím si, že mají mnohem větší jako, nebo rozsáhlejší možnosti v tomhle. Jak na tebe v tuhle chvíli působí, jaký ty se o tom rebootu? Když takhle vidíš, jako je to opravdu prostě... Hele, jako pořád... Prostě, já v tom toho snínám opravdu jako jo, vidím. Ten tam pořád je, ale prostě mně přijde, že oni fakt do té hry nacpali zase všechny možné mechanismy, které se vyzkoušeli jinde. Jo? Že prostě čím dál víc mám pocit, že ty hry od Ubisoftu jsou vždycky jako amalgámem toho, co si někde vyzkoušej a pak to teda jako nějakou dobu jedou. V horším případě to jedou furt. A hele, to máš nějaký kuře na ruce. Pěkný. Někdo po nás chce, aby jsme vyzkoušeli upgradeovat zbraň. My jsme teda upgradeovali ten hrudní plát. A co se týče upgradeu zbraně, já tady tu možnost jakoby nevidím. Co je tohleto? To se odemyká později. Toulet zvyšuje jasný, maximální stabilizační rukavice, tak to je pochopitelný. Nátepník zvyšuje kontaktní poškození. A když přepneš jako těch zbraní, tady nějak ne. To nic. Ne, tady prostě jsou ty zbraně jakoby jasně daný, že jo? No, prostě... ale dole můžeš ten palcám rozebrat. Tam byla možnost. To znamená, že si myslím, že jako potom... No ne, to podle mě půjde jako kraftit ty zbraně. Ale ne, že je budeš vylepšovat. Rozumím. Teo tady tak asi se budeme už opakovat, ale proč ne? Ten souboj údajně vypadá jako v Dark Souls. Ano, už jsme to tady říkali, že... Prostě kde je ta možnost... Přepínat to. To by mě taky zajímalo. Věštec? Agresivní orel. Jakože prostě vpravo, že by to mohlo být něco jako spácí šipky, nevím, ohnivá petarda. Že já už jsem celé, že budeš moc házet firebally. Majitel válečného vozu. Tak to je super. Krotitel zvěře, jedové šipky, pyroman. No, nevím, co je ta schopnost úplně vpravo? Ne. No, to možná pak někdy zjistíme, ale... No, zatím to tady nevidím, teda. Tak, možná akorát nás někdo teďkon utáhnou na suchý nudly.
ještě někam zajdeme v rychlosti, kam jsme se... Ale můžeme se pokusit třeba vzít tu loďku, přesně tak, tím bych to asi uzavřel, protože ten čas vyhrazený na ten stream je bohužel skutečně jako kratší a my ještě navíc musíme připravit ten Alex. Tady se ještě rozbírá další zasazení těch asasinů. Lákalo by ti třeba asasin v Rusku? Jo, docela jo. Mě by upřímně lákal, i kdyby jako teda pokračovali v té moderní linii prostě pořád dál, tak jako mě by se líbila první světová válka. Prostě... Já bych to nechtěl. Udělat z toho trochu víc jako špionský thriller. A... Ale loď jede jak děs prostě. No, je to spíš takový surf. Jinak tady dotaz na engine, v chatu už zazněla i odpověď, ale aby to zaznělo klidně i tady ve vysílání, to Unreal Next 2.0, to znamená, je to jich nějaký zase proprietární engine, který využívají v mnoha hrách a tady v Assassinovi je zase jenom nějaká jeho upravená. Přečo jsem tady najel na to, ten člunce rozpadnul, takže asi konečná. Mimochodem, asi by si mohl se jako potopit i pod tu vodu, to mě docela zajímalo, jak to vypadá pod tu vodu. Oplu se ptá, jestli to nebyla schopnost Soumrak a Úsvit, tý jsem si nevšim, když tak nám dej vědět, kde to viděl. Já jsem taky viděl. Teda úplně jako... Ale ono to je teda řetězová vražda, střelecká zuřivost, vylepšený lehký luk, vylepšený dračí luk. Samý luky. Lovecký instinkt. Dvojstřelec, agresivní orel. Hosté 746, ano, je z toho cítí ten starý Assassin's Creed. Ale... Soumrak a Úsvit. Když si sedneš pod držením, budeš rozjímat a čas bude utíkat rychleji. Aha. No, to tak je, není to úplně jako... Jako, že by si slusknul a to, ale chápu. No, tak se podíváme, jak se dá plavat, tak se můžu potopit. Možná se ještě někde jako na mělčně, ale bacha na aligátory a krokodýly. A bacha tady na motorovej člu. A, už to jde. Ale vypadá to docela hezky. Celkem v pohodě, tohle je fajn. Doufám, že to na 4K v HDR bude ještě působivější. Ale jako máš docela velkou výdrž, teda musím. Celkem jo. To myslím, no hele, já myslím, že náš vyhrazený čas je za náma. Doufám, že vám tohle z toho jako takový první dotek Assassin's Creedu stačilo. My samozřejmě tu hru budeme hrát ještě jednou minimálně, možná se dostane i do nějakých dalších formátů, jako je třeba Endgame, to ještě uvidíme podle toho, jak to s ní bude vypadat po zrecenzování. Za chvíli budeme hrát ten Alex, následně v 6 večer dojde ještě na Gran Turismo. Zítra budeme oproti plánu hrát Super Mario novýho. A v pátek se můžete těšit na Wolfa a na The Evil Within, takže tenhle ten týden si myslím, že je fakt hodně, hodně nacpanej a myslím si, že se budete mít na co koukat a čím bavit. Určitě, tak se zatím, vidíme se za 15 minut. Zatím se mějte a čau. Čau.